Tady jenom jedna. Vidí, Kaju, co? Co tam bylo? TMR-ko jenom. Na, okej. Jsi měl čorou. Nic jiného tady není, ty jo. A nevím, či máš mikrofon pri oných prísluchatkách, ale očujem sa dva razy. Tu co náboje. Jo, já mám zaplej stream, já jsem ho musel slunet. Aby to nestrčil dvakrát. Len vypni zvuk. Jo. To stačí, lebo já mám otvorený svoj stream, aby som vedel, či to seká, alebo nie. Ne, kámo, jak mi to laguje. Či poď, já ti dám míňo. Počkej, já se čubem dole. Juice. Vždycky. Já tam nevidím přes tu mlhu. Musíme jít dole. Tam no. Počkej, kde se dostaneme, to je to? Dobrý. No, tudy, takhle. Dobrý. Kámo, mě to laguje. A? Bo počkej, já tam. Tero, se hraje smart. Radím v pohodě, ano, paráda. To bylo, koho tu máme. Už tam fajtěj bossy, tyba, takhle rychle. Je. Yeah. Dobrý, nedalo mi to na pol. Kde jsi šel dole? Já jsem skočil přes ten low effect. A to je ziplina. Jo, takže přes ziplinu já tady čekám. No, to je dobrý. Jaj, toto za mě stě... Aaaa, jsem myslel, že jsem si nohy dolámal. Jasný. No já jsem čakal, že tam bude kopček, víš? Že skočím akurát pri tebe, a niž... Ty vole, jeden D, víš tak? Kámo, koukaj tu zprávu, že čau, ocino, koho ocino, tvoj? Kámo, také ocina jak já, by si s tebe mať. Já nevím, koľko máš rokov, chalan, ale... Já? Je, ten 17 chalan, čo píše do chatu. Jo. Ten. Ahoj očino, co to je očino? Ocino, apa, otec. Jaha. To je u nás zrovněnina. Jo, když jsem u tebe, čau. A tak, ale skočil jsem nějak, jsem tě vyskočil a ty mi skočil do proti. Jsem, sorry. Počkej, tu jsou ty tři hore. Ne, to je ten bot právě. Ale je tady i cápek. Vidíš? Kámo, já jsem preskočil celou tu onu. Ty krásu. No, super. Ale, děbo, odkal, od krta. Paráda. Jau. Jeden dead. Kámo, tomu ver. Dobrý. Ty, ale ten boss mě zabije. Ty vole. To dáš, nám se schovávaj. Já tu musím oživit, ale... No. Nevadí. Já se musím zbavit, ty vole. Schovávaj se, já jsem mu dal dole one, takže jsem se schoval. Názor už se nic ničeho neplatí. Schovaj se. To je blázen. Vykoukni. Kurvy. Kamo, já do prejku. Ty dovolíš. Bovi si ho dal. Tady to radši ti oživím první. Vela mu nechýval. No ještě právě je teprve v půlce o tohle. To. Už tam je někdo. Vadí, já ti to oživit. Kámo, to kdy jsi si ho nachytat, že tak si to To je tím, že hraju každý den, no. Kámo, já hraju. Ale ty questy nemám splněný ještě, to musíme udělat. Potom. Ale hlavně, že to hraju každý den. No to jo, ale já jsem strašně línej, no. Jako ne, já nevím, když jako, tak to jdem hrát, tak já vždy chalanom usměrní, že jdu se robit nějaké questy, potom jsou velice vděční, že splňují úlohy, víš? Jo. Lebo většina chalanov je on taký, že a questy. Jdeme střílet najprv. Jo. Můžeš první vypít. Tohle mi štubí se teď. Jo. Ty máš dost? Jo, já mám full. No, si zabereme tento nebaj. Jo. Půjdem na toho bossu už, ať je hotovej.
Máš nějaký zbraně nebo? Mám, ale z municí je to bídna. Do čeho munice? Čo je to Eagle Eye a mám len pištol. Do pistole, jo, tak na. To je do toho. Pistole. To si dáme. Nevadí, dám jo, aj z pištolu, pojď. Tak, a můžeme mít. Dobrý. Počkej, já si vzpomením toto a vyberám si toto dobré. Jo. Okay. Kámo. Kde? Tam, tam. Jsme první zabít ty malý. Kámo, letí si jak měrdný voláky. Dobrý, teď teprve jdem na něj. A nejsem člověk na to, to jsem lidi. To je to. Dole. Dělaj od něho vyzat, já ho napíču na to. Kámo, tak to super po mně. Dobré, no, dobré. Dávaj, krob ho, krob ho, krob ho. Preč. Au, bolelo. Ja teraz dostanem, reť. Daj pokoj. Aaaa, to bolelo. Ja nemám čo nabiť, sakra. Kámo, ja som z municiu vyjde na to. Kde? To je tebou. Preč. Je dole? Jo. Kámo, tak to bude jazda toto. No to je ono. A chcem toto a ještě ty. Toto tamto. Na čo? No to je ono. Díky, že jsi mi nehal. Jo. Počkej, ještě, ale já jsem chtěl ještě volat, čo? Dobré, nič. Já mám munici, jestli chceš. Mám všechno, co jsem chcel. Jo. Akorát, co máme za ty questy teda? Počkej, já mám teraz taký mini... No, co máš? Mini quest, že mám dát oné 50 damage v slide. Jo, ale to je match quest, my musíme plnit, jestli mi rozumíš, jak to mám vysvětlit. To je jenom na tuhle hru. Počkej, ano, chápím tě. Jeden máme spravený. Jo. No. A, nie. Tam máš. Kukám? Prečo kukám Lego questy? Musíš nahoru. Dočkej, ja nemám ani story questy spravené, mám len dva. Tak první lepší splní o to avatara práve, za to sú počkej, elementy, no. Počkaj. Elementy, no, spíš. Restore shields, za chvíľu jeden bude. Destroy cabanage car. Dáme track quest. Restore shields, destroy cabanage car. Já mám vzít ty květáky a ty je máš zničit. Zničit vozík s květákama. Ty máš quest, tomu rozumím. No tak to, ten quest je venku. Je, musíme někam... Ne, ten je ruiny, tuto. Myslím. Ten je tuto. Kde? Tuto dáš? Pred chrámom. Te dáš... Reň, čau! Až ho nedali preč. Hele, kroky. Ľudia. Tu máš ono. Kde jsou ľudia? Jo, dole. Hej. Hezky. Dobre, ještě někdo. Máš tohle a tohle. Počkej, vymením si. Já ti hodím munici, jo? Nemám strašně moc toho. Mám, tak daj sem. Díky. O, ten vozík je tuto. Aspoň teda z videa, čo Arkan točil. Počkej, já jsem zabudol, vydrž. Jo. Dajme špíny. Hoda. Dajme špíny. Jo. Uje. Kde to je? A jo, tak počkej, ještě to není, já musím vzít ty květáky z toho, ale nevím jak, to nejde. Musíš rozbít. A jo. A teď já si vzít. Jo. Teď ještě jeden. Teraz si ho můžu. Okej. Jo. Tady ty, máš to? Jo, splnilo se ti to. Mě taky, dobrý. Tohle máme hotový. Vidíš to. Tak. A teď co? Ryan, jak je celkom fajn. Jinak Ryan, dal jsem ti potom invite na... Čo je to? Na Instagrame. Dobre, dáme další, počkej. Krimi prdel.
Jo. Visit Element Shire, takže ideme, kde sme? Tu sme a ideme tam. Jo, to mám taky. Ideme tam. Jo. Máme tu voľačo? Jo, poď, ja tam mám i taky tam mám i. Tu sú motorky, poď. Ty nejdeš na motorke, ty ideš pešo? Ne, to sú lidi. Aha, tu je oni. Pozor. Poď, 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 tu sú. Jo, lidi. Či ja nemám sprint, vydrž. Ako tam je zmena? Jaj, preč. Pozor na to. Počkaj, ale ja tam mám káru. Jo. Pozor. Dobrý, jedna dole. Za tebu. Oh. Dvihni ma, rychlo ma dvihni. Či já jenom zabiju, on je dole, ten smrad. Vydrž minutku. Aby jsme měli klid. Počkej, a tam naběhu. OK, Ryan, OK. Je tady. Ne, není. Kde je? Však už je dole. Není, on je tady. Bacha. Ale můj, 60 sekund mám, pojď ma dvihnout. Ty jsi zabil toho křováka? Aj, padol dole. Jo, tak dobrý, já myslím, že dole. Jak má spundal jeho NPCčko, tak jsem ho stihl dát dole. Ne, jo. Potom skapal, víš. Nice, dobře. To tady je celá, je tak první tuhle. A moje lékárně, že je pohodě. Tam máš fialovou brocnu. Oh, Restore Shield, kámo, to zakrubuje no, toho. No, to budeš mít splněný. Já mám, že mám zničit, jak se to jmenuje česky, kameny stavby prostě. Z těch cihel, z cihlový stavby. A to bude mít. Třeba kameny a to tak. To bude mít určitě a já. Jo, takže autem. Dobře, jdeme, hentan, co jsem označil. Pojď si to vzít. Či ještě pocen. Čo, kde si? Tak tu dobeháš, já to nestíhám registrovat. Dobrý, tak. Čo je to fialová, čo je lepšie, fialová alebo modrá? Určitě si mám tu fialovou. A? A kroky, či je pozor. Za nami. Kde je? On je dole, jo? Ty vel, on je dole. Je dead. No, to si ho vybavím, tak čo? Ty kokos. Co to tu máme? Počkej, já to byl ten křovák. Dostal. Kámo, tu to toho je? Dostal, no. Počkej, co si zeberám? Zeberám si toto. Čas je, dobrý. Pomalu klidně vybírej. A ještě co si zeberám? 3 zbraně mi budou stačit. A ještě by to chcelo... Zebereš ten shield, alebo si to vyměním za lekárničko? Vyměň si to asi, nemám z toho čeho. Dobré. A okay, ještě, tak já mám všechno. To by jsem chcel... Toto. Dobré, můžeme jít si. Jo, já se natěžím cihle jenom. Máš peňaz? Nemám. Potřebuji, no. Dobrý, můžeme jít. Okej. Okay. Kámo, zóna, hej, ne auto. Motorka, počkej, já nám pro motorku. Tak autem nebo motorkou? Pojďme na auto. Jo. Sakra, dobrý. Jdeš. Takže jedu do zóny, jo, nebo kam. A ten tvůj mark? Je tam medaile, jo? Je tam tvojí na výště. Však tam máme označený ten oný. Jo. Visit Element Shrine. Rozumím, no ale jsou tam ty medaile. Hej! Na ty zabijem, no. Ty vole. Dobrý, jede to. Krásně. Máš to jenom navštívit, jo? Tam je napsaný. Hej, taky vole, co tam bylo písané. Je. To splníte, no. No. A, máme to splněné asi. Ano, je to splněné. Přišlo ti to, jo? Hey. Jo, přišlo, nice. Já mám ještě jenom, že tohle mám navštívit, ale když letím z autobusu, rovnou sem jako. Jaj? Potom až ten. Já to mám opačně. To můžeme potom další hru. Jo. No a teď už bych se asi soustředil na hru, protože už stejně je malá zóna.
Kámo, na dvoch stranách. Vidím ho, smrada. Nevím, či jeden nebude hore paliť z ostrova, lebo toto lítalo. Z ostrova, no, na ostrove jsou. Nemůžu ho trefit. Já jdem potom na prvočovou. Je strašně daleko. Ušel. To nejde trefit na ten ostrov normálně. Tak nestřílej zbytočně, tu je. Jo, já jdu za tebou. Nejde to trefit, já jdu za tebou. To po mně střílá. Ty kráso. Takže ještě jsem? Ne. Odkal. To jsem vůbec neviděl. No kde je? Jo tady. Kámo, jak ho jsem dal z ostrova. Pojď ma zvihnout rychle. Bacha, z ostrova pálí. Já jsem mu dal snipe. Já vím, já tě rychle. To je zivo. Jo. A to žíle, veď. A počkej. Pojď sem. No, jdu. Jo. To radnám. Já to budu hlídat. Dobrý, zatím nic. Budu se na ostrově. Ne. Dobrý. Hetky, já ti potřebuji najít. Sniperka, jestli chceš, jak máš náladu, ale já musím najít metky. Teraz hned tu je metky. Hele. Nice. Čo mi to nejde zebrať? Nemůžu? Já ti počkej, jo už. Vždycky si pomením tlačítko, vždycky. Jo. Tady je auto, já připravím, já to mm-hmm. Až si dáš metky. Já nemám šilu. Ale nevím, či by máš se ještě... nemohli měnit zbraně, ale však to jenom. Dobré, pomět. Jdem pryč, no. Ty kráso. No. Nebudem tady na kopci. Tady je zóna. Čo si, že tu jsme jak na raně. Já se rozližím, kde jsou jenom. Nevidím je. Ty kokos, kde jsou? Tak asi jedem dál, no. Jedem dál, zničit to křoví. Nic. Jdem. Hele, tady je zóna, vidíš? Aha. Tak tady bych asi byl. Ale nikoho nevidím ještě, očkej. Tam jsou dole. Ne. A jo, jsme nahoře, hlavně nechodí úplně dolů. Hele, před námi, pozor. OK, tam nebo pojď. Jo. Jsou dva. Jeden nok. Je to tam. Jo. Máme win. Paráda. Hezky, dobrá spolupráce. Parádička. Shotgunu. Čekaj. Kámo. Je to dobrý docela, ale... Koukej, co mám já, koukej, jo? Koukej na ten strom. Levým poslouchej, jo? Levým tlačítkem ničíš. A pravým postavíš, koukej, jo? Když jsi zarobil, tak koukej. Aha. A ty máš zase to, no. Kámo, tak oheň. Toto ke nás jako volou. Není to špatný. Prekoná, tak jsme frajeri. Jo, a kam teď potřebuješ teda na ten quest? Však tu vodu, tu onu, čo jsem ti hovoril. Počkej, já potřebuji ničit ten kámon, počkej, že mi to bude plnit. Stone, co to je stone? Skala. Jo, skála, jo, tak počkej, zkusím tohle. Na to nejde. Kámo, já mám pickaxe a mě pickaxe nejde, pozri. A tady ten kámo nejde zrovna, no. Mně to taky nešlo, ani tady ta zeď nejde. Káš, to tu pojde? To jde. Jo. To mi neplní ten quest, takže já si myslej... Tak to bude volat čo jiště, nevím, či to nebude náhodou tam, jak máš to rímské koloseum, kde bylo. To je to možný, no. Teď potřebujem kam teda, abys to splnil první. Počkej, kde je ta sranda? No nevím, či stíháme. To je bude těsná zóna. Ty kráso. Kde jsem no. To? Kde jsem to označil? Tam až. Tam. 1000 metrů od nás. To bude len tak.
No to jo. To je aspoň kdybychom měli auto, no, teď půjdeme pěšky. A tam voláky po co si najdeme, ne? No. Čekám, kad je hory, kad je to. Jo, tam bude nahoře, no, auto si myslím. To budeme mít len tak, tak mali jsme to, a nevadí, potom to spravíme. Jo. Dáme botov? Hmm? A dočkej, tu je to NPCčko, jdeme koupit NPCčko, vydrž. Jo, jo, jo. Pozor, kroky, starý člověk. Zkus se zabít tím ohněm. A kde je? Tady. To je slabé toto. Tady je další. To už nemám. To ta nedává moc. To oni nenafigu. Nedává to moc, no. A to nepřesný, že jo. Ty kokos. Můžeš ke mně rychle, no. Máš shield, tady jsou barele. Kde jsi? Tu. Pojď dovnitř a nic pod hlavu. Proč je nižší kurva? Tak. No. Aby to bylo rychlejší. Aha. Onem pryč. Autíčko, kde je nějaký? Jen dole. Tady je. A šel si je ty? Jo. Tak já jedu na tvůj mark. Tíhnem to. No ale to bude, tak. To bude ovlácek. Zóna půjde akorát tým směrem. Jo. To je projížka. Celou mapou. No, no, no. Můžem kochat Fortnitem. A to ver. A jo, a víš, že příští měsíc je zase nová sezóna. 24. května. No, to nevím, či si hned za level 200. Já nevím. No, ty už asi ne. To bys musel hrát každý den, nebo já nevím, no. Nebo nějakým XP mapy. No, jedině. Já, vidíš, koukej, já to hraju každý den a mám 188 level, ještě ani ne 200. Já to dáš. Ty kráso. jsme se trošku převrátili. Já to stíně ten level 200, že to má 187 level, no 188 to má za chvíli. To nějak stihnu, no. Pecozóna, no, jo, no. Mně se to no, teraz moc cítit. Nestilo hrát, za to mám level 62. A jinak kedy keď jsem hodně, tak jsem aj level, jo. No, vidíš tam? Ale už jsme tam skoro. Jo, jo, vidím. Uj. Dobrý. A co máš tady udělat? Víš, že jsem zabudl. Podívej se, když tak, ale máš biga. Je tady voda, vem to. Tím musíš dávat ten 1000 damage. Jo. Přesně tímhle. Dobre, ten oheň mu tu nechám, ten si nechám, nepotrebujem. A tak sem. Ty si to zebral? Co? Tu vodu. Na. Tak já mám tohle. Mám je zít, jo? Quest má spravit, ne? No já se kouknu, počkej. To zatím to tady nemám, tak zatím to brát nebudu. Já mám jenom teď, že mám zničit ten stone, tak já zkusím, počkej. Bo já čo musím, já mám ten quest, že daj damage oponentovi s waterboardingem, to je tuto zbraň. No, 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 to je ono, jo. No, tak se budem chvílečku trápit, no. Počkej, pokycáme. No to bude těžký, no. Nic tam nemá, jenom toto. A toto by se mohlo hodit, no. To... Kámo, prečo jsem to? Dobre, pojďme preč, lebo z tohto menenia chytám hisáky. Já nevím, co mám, já už asi vím, jak to, počkej. Já už vím asi, jak to mám zničit. Autem asi mám zničit budovy, nebo já nevím. S tom. Ještě tři mi chybí, jakože. Nazdar mi. 50. Sorry, zle jsem, ale dneska jsem si to všiml.
Ťa prelož, ono je Google prekladač, ja si to prekladám také, neviem. Či třeba? To nepřejede, jo? Asi ne. Jo, no, splnilo mi to, nebo na? Na. Hovorím, to budú tam tie oné to rímske kolo sem, kde bolo. Určite to bude ono. Myslíš? Alebo volá čo na chrámu. Skúsim tady zničiť, no, skúsim tady zničiť nieco. Počkejte ma. Skúsim tady zničiť zeď. Môžeš za to vúkať koľko steč. Jo, mám to. Čo si zničil? Zeď. Počkaj, skúsim to ja. To tam máš napsaný, ale. A teď mám navštívit Mount Olympus and Coastal Columbus. Tak to až další hru. To už je mimo zónu. Kámo, to bylo nábojou. Víš? Je to tak chcem. Mám si DMR-ko a ty si vezmeš tu rychlou. Já chcem toto. Jo. Dobré. Jsem spokojný. Můžeme jíst. Takže potom mám další quest letět do Olympusu. Dobre, to dáme ďalšiu. Mám to Olympus, a ty máš co teď? Ja už mám jak to všechno skoro. Však ja furt čakám, ale splním ten deal damage, s tu ono. Jo, tak to dám, musíme, jo. Ideme do fightov. Řídiš asi. Ja zatím budu jíst to. Na fightov, no. Musíme fightiť teraz, počkaj. Jo. Ideme na ten kopec hore? Jo. Počkej, ale tady to se tam nedostane. Musíme zeplajnovat se. Tak to se musím vrátit. Ideme sem. Asi vystup, jinak dochází benzín, tak jdem nahoru. Dobrý, ale ještě furt musíme nahoru, no. To lepší místo si nevěděli vybrat. Hoši, hneď sme tam. Mu kousnu dolu. Tu sa strídla. Se mu kousnu dolu trošku. Pekné. Kámo, kondička do kopca asi nič nehovorí. Traja. Nice. Udělanej, před námi. Dej mu. Okay. Kolik ti ukázal? Velmi 118. Kolik? 118 jsem dal. No, tyjo, tak to je pomalu no. Ale to dáme za chvíle. Musíme jenom najít lidi no, jdem. Koho? Já bych šel tudy, ne. Sklouznem tam, já už vím. Jdi dolů. A dolů, jo. Kde jdeme? No a ta je medaile, tyhle, ty budou těžký. Medailonek. Ty budou těžký. Jdu za náma? Já nevím. Jsou tady v té lokaci někde schovaný. Já nevím, jestli je chcem fighti nebo ne. Dobra, aby nás nezapali, víš? No jasný. Asi bych šel na jiný, no. Já nevím. Jsou tady někde, ale... Dáme. No, pozor na to, jo. Ať nás ne to, jsou dobrý. On je v té kouli. Ty krása, doufám, že nás nezabijou. Dole. Kde je? Počkej, tu vole, kde běhá. Jo, dole. Jde nahoru. Je hore. Jde. Kámo, já padám do vody. Máš ho? Čo ti fúka? Žiješ? Žijem. Ty vole. Počkej nahora. Počkej, já už běžím. Bacha, tu je volede. Já vím. Co na to? Odkal. Pozor.
No, jasné. Ne. Sakra. Je už bylo jedno. Nevadí. Letí sem lidi, když tak. Já tu kšeftujem s tu počku láku slepo. Já jsem nezděl toto, to kověli špatný konec. Není ta vodná ona sranda. Není, já mám tu ohnivou jenom. Ale vola čo jsem splnil, vola čo mi to vyběhlo. Jo. No super, táto pumpovačka, výborně. Jo, jdu za tebou nahoru. Kam ona se tu čvakta normálně vyvodí. Ty kráso. Hele to, ještě jaký máš ještě jiný quest než tou vodou zabít lidi? Nevím, neprekladám, nepozeral jsem to, já idem teraz na potom jednom questě. Jo, jo, jo. Zatím. A keď spravím jeden, tak idem po druhom. Dobře. Počkaj, jsi tu? No, jo. Dobre, pád nemám. Čani, pojď, zatancuje ti, emote, kde jsi? Zatancuji mu. Pojď. A dobre, splněné. Dole. Tak. Dole teda. Dobrý. No to, že jsem mal takú šitnú zbraň, jakože dobré. Teď jo, pohodnička. Tam jsou barely, když tak tady ve mně z baráku. Aha, počkej, mením query teraz, takže. Šedé zbraně, všechno nevadí. Tak jo, a jednu zelenou. Hezky. Jo, koukej, to je lepší takhle. Vidíš? Houbičky. To je co? Houpičky, kámo, to by mají halu zůstal. Tady ještě bedna někde. Jde hore. Jo. O, tu je auto. Jo. Čekaj! Lidi. Dejmu. Nice. Paráda. Kámo, ty jsi mal jaké štěstí, že jsem tu spleši zbadal. Jinak by jsem byl preletěl jak oni. Počkaj. Zbaj. Takže jdem do fajtu, jo? No, ale že nemám tu onu vodnou mytiku. Aha. Aby jsme museli letět na opačný konec mapy. Co střílal? Drony? Jo. A je z nich padá vola, čo dobré. To si vymením. Tady slyším truhlu někde. No dole, že jo. Máš to z nábojů? Jo, jo, chceš? Nie, má, je, pála se dost, musí vydávat. Vidím kroky, tak je, pojď ho zabít. Ale však už se jí. Nemáš tu vodu ještě. Já mu dám krumpáč, pojď se podívat. Kruky, ha, ha. Vidíš. No tak, tak to jsem ho trafil minulé já. Jo. Haló, Olado tu pálí po nás? Střílel jsem dron. Jaj, to jsou ty. Počkej, čo robí táto sranda? To je to, jak jsem ti říkal. Ty vole. Haha, sláč, to jsem nestěl. Dobrý. To jsem nestěl. Žijem, žijem. To, levým pálíš a pravým dáváš zeď před sebou. Aha, to jsem zjistil. A ty si pamatuješ chapter 3, ne? Nevím.
Jak bylo, jak to říct? Ty lokace, já nevím, jak ti to připomenout. Ještě před, před čtyřkou, ještě než byly katany, ještě dávno. Jo, tak to si nepamatám, já jsem začal hrát, teď když byly katany. Jo. Pojď, jde za mnou, jdeme šoférovat. Jak se dává boost? Shift. Kámo! Chceme najít pro teba tu vodní myš. Tohle byl člověk. Jo jo. Taky se slyším. Ty dole smrad. Ne, jde pod námi. Ty krása, to mě ubral docela. Už se schoval? Jo, schovával se. Pěkně. Čekaj. S tím volačem, nestěm nič, to bude pomáhat. Či už jdu, drž. Ale jenom jsem si myslel. Kde jsem ho parkoval? Nahoře myslím, že to je furt. Mhm. Vidí? No nevidím. Jsme tam nahoře. Máš ho? To je bot. Dole? Au, pozor, ty vole, to mi ubral. To mám tě, jo, pozor. Ty kráso, já to musím nějak dát, viď? Nebo počkej, jdu k tobě, kde jsi? Za těbu. Dobrý. Len mi dvíhni prděl. Ty kráso, no ale já teď nemám pro tebe lékárničku. Já mám dvě. Jo, ty máš, dobrý, dobrý, dobrý. Jsi dal dole, alebo? Ne, ne, ne. Jsou tamhle. My potřebujeme do zóny, ale. Kde jsou? Tamhle. Kámo, ale tak já. Se smrad. Od daleko. Už jsi zase zabil. Od daleko. Ne, je obejí. To zničí těla. Zde, já musím zrát. Jo, jo, zrát, no. Tak jako nepozraje úplně. Jsme to obejí celý. Počkat, počkat. Oni prostě jdou po nás, kámo. Čo? Že oni prostě jdou po nás. A já už nemám míly. Já mám len jedno. Jo, tak si jde rychle lékárničku. No, už jsem chtěl. Máš lékárničku nebo ne? Už nemám. Pobíšky mi, rychle, rychle, tady je kanistra. Jdem. To dáme, dělej. Dobrý. Pryč. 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 Utíkaj. Ty kokos. Já ti nabiju. To nedáme, to nedáme toto. To nedáme. Pověď. Rychle. Hýbaj! Pryč! Jeden! Dobrý, ty vole. Hýbaj, jak je otlačené. Tady jsou lidi, nemprýš. Tam je dole, nalavo. Nalavo, bacha, nalavo. Já vím. Prdíme na ně. Ty, oni si nedají pokoj. To. Je dole. Je dole. Já. Ah. To je hrozný ta voda. Ty kokso. To je hrozný, to mi říká. To čo bylo? To byl výmaz. No fajn. Počkej, čo to mám? Ale tak, to trochu začistí, možná.
pořád, ale nemám ganu. Kámo, toto je asi jediné místo, děle mi tyká, ale ganu. Já si zase vezmu tu super hodinku jako ty, tabakát. Čo? Já si potom dám super hodinku jako máš ty. Kámo, to je nočná mora pre hejterov. Jak to? Však nečítat ty komentáry, keď má super hrdinku, ani trafiť neví. Jaj. Nočná mora pre hejterov toto. Toho se nestresuj. Já se nestresuju, mě jsou hejtery ukradnutý. No to je dobře. Počkaj, jdeme nakupit. Nejdem nakupit, nesem tam sniperku. Nej, třeba čo do... Sniperku? Sniperka je tam, no. Ještě. Ty to máš další na tebe, všechny vypadně. Já si vemu jeden, jestli máš. Pojde. Jak nás vymazali a pak nás vyjď. Ale to byl dobrý souboj, co jsteš? Jo, to jo. Skoro jsme je dali. Ten souboj byl dobrý. Jo, to Týpek. U mě. Dostane. My hráme zero buildy. Buildy. Takže jo. Kámo, já jsem našel zbraň a to byla ta nejlepší zbraň. Dead. Pekne. Vlak, hele, jdeme na vlak. Dám no. Bude loot. A že bylo to nevýhra před náma. Hit. Kámo, nestěl jsem to, ale aj tak jsem to zebral. Počkej. Ne, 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 jste letos. Zalagované to. Dobrý ráň, já jsem ho vymenil, já už nemám. Tak já potřebuji kam to. A jako chlapci, nehajte mi tam volat, čo mám. Ne, já jsem. Kámo, jak je to zalagované všecko. Mně je to nějaký, no, zaskaný. Mně to bylo jako seka. Rebootou, hala. Před námi lidi, pojďte tam. Ty jsi vzal ty šokly. Ty jsi vzal ty šokly. Jen na nich. GG no. Kámo, já jsem vyskočil na opačnou stranu, jak vy. Ryan je dole. Úplně seka. Má jedno. Pet. Kámo, to jsou buildy toto. A já jsem si teda zvednul. Dead všichni. Paráda. Parádička. A vám to tak seká. Aj. Co? To mi schovej radši. Do šuplíku. Abakas. Ano. Máš žízeň. Na velku, daj sem. Ale tu mitiku mi neber. Neber mi tu mitiku. Já ne. Já mám na to quest. Má někdo emo do Starpy? Kolik už máš damage? Aaaa, 336, kámo. Máte emo do Starpy? No, ty vole, chce to víc, fajti. Co? Do Starpy emo. Jakom? Abakas, koukej, jo? Reboot nuč. Koukáš? Počkej, no. Ale. Počkej, reboot nuč. Koho tu nemáme? To nemáme. Jo, a jo. Já jsem to značil, třeba. A dočkajte, nech se nalutí. Jo. Kdyby potřeboval sniperku, hele.
Poď sa nalútiť, Ryan. Kde si? Tu si? Ty vyžírač. Sorry. Dobrý. Jo. No je dobrý. Pohoda. Ja som chcel dostať ty. Abakaz! Čo je? A ja ťa videl. Pozeraš. Chceš náboje? Hej, mám za to full. Ľudí, kde sú voláky ľudí a potrebujem splniť ten questmaster. No jasný, tak počkej, ja beru auto. Vy si zoberte auto, ja to zoberte. Ten questmaster. A potom poďte za mnou, hejke, na jem dám. Ja vám pohodem. Poď, šoferu. Ehm. Ešte ten. Kámo, jaká akšia mi počka tam hraje? Kámo je. Máme auto. Dúfam, že na toto na YouTube není copyright. No snad ne, no. Potom chalani, celý záznam nebude mu ani strihať, spravím len klip, celý záznam bude na YouTube. Bude to na YouTube, jo, tady to. Celý oni, celý záznam. Potom oné shorty budú, ale neviem, či bude toľko shorty, jak som bol taký dal. Hej, tady máme banána. Ideme pokecať? Banánek. Ne, jasný. Mne dal toho medkidek. Ja už pedik. Dát mu budú do nabíječky sa. Hej, ale kde sú všetci? Neviem, no. Musíme hľadať. Jeden pryč. Blkás? Jeden. Kam sa fajti? Ja viem. Tam si v tobe. A protový kles. Tam sú. To auto nic neprejde, byť to. Garrick neprejde. On je na střeše. Stoka? Dej mu, dej mu, hezky. Ale? Pomožte mi. Mám áno. O, obi dva je áno. Mám dead. Baka! Dobrý, všichni dead. Neberte mi emo, prosím. Len rebootu. Idem rebootovať, je karta? Rezíte na to Rayana. Ja odu reznout. Nemám kartu. Tam je, však tam je moja karta. Ale neber mi emo. Ale však má... Moju rebootku, zober, sabaka. Nie, nevidím, uslepý som. Tam je. Pre tebou, no. Ja zoberu, neboj. Dobrý. Kámo, ja som jaký slepý. Nevadí. Neberte mi lúd, prosím. Neberte mi lúd. Ja ti pak hodím náboje. Toto sniperka je moja. Ryan, toto sniperka je moja. Kámo, David, ty si mal veľké šťastie, že sme ich vyprašili na tak fajnovom míste. A že mali také fajnové veci. Dobre. Ľudia. Ty kokos. Nemám to nabito. Dead? Ja idem sa jeli, no? Hej! Kámo, kto mi zobral všetky veci skoro? A tu chcem. Nice. Ryan, môžeš mi dať na 100 sláty? Ďakujem, áne. Kámo, tá vodná, ona je úplne tak na dve veci. To je ono. Škade. Jau. Na slájku. Dole. Á, odkal. Tady je milión lidí, kámo.
Počkej, piju. Počkej, jdem za tebou hned. Potom nemusíš mi dávat jenom, mám lékárničku. Abaka, do shotgunu potřebujeme, prosím, daj. Shotgunu? Počkaj. Aj, do AR-ky. Máš shotgunu a AR-ko, já si toto, ne? Já to je sniper. Tam jsou. Já musím dát medkit. Jo. Mám medkit, nemusím mi dávat. 68? Já mám dead. Medaile dole. Mám se nabitou. Kámo! Ty jsi nejlepší apakal. Kámo, 7 HPček mám. 7 HPček. Kde jsou lidi ještě? Ještě vydrží. Pojď ma zvihnuť, pojď ma zvihnuť, rychle ma pojď vyhnuť. Tu je, okay. Tu je pri mne. Je to u tebe, jo? Tam oproti já teba je, za tebou je. David, za tebou je. Počkej, tak já rezumujem video. Čau. Kámo, z tu vodnú pumpu, ježíš bože. No, tento cigán mi zabal veci. Hej, nebudem to stříhat. Hej, vypni to, má je to. Dělej. Dělej, prosím, ne, co děláš? Čo? Někdo si možná zabavit medailon. Já už mám. Ten medailon mi dáš? Jo. Však nemám a žádný. Mě, prosím tě. Já si skočím pro ten loot, abaka se můžeš. Idem. Jo, počkej, kde jsi? Tady. Počkej, dáte. Tady napravo. Kámo, vy jste toto vystavali jak na Eiffelovku, kdo se to má význat? No, to je ty, aboj. Já si jdu pro ten loot čekat. To je to. Okay, kde to je přesně? Jo, už jdu pro něj. Počkej, to na medailon. Medailon. Čiže můj loot, jenom počkej, beru si svůj loot. Ok. Dromka. Já se tu oháňám tu mítiku na šláň. Já to nezmením, pokud to nesplním, ani ma nehně. Pojď rychle do zóny. Zlona. To brokovnice ještě. Dobrý, jdu do zóny, no. Teď potřebuji shieldy. Jo, díky. Mám si. Ale, zabr ty si auto, já jdem do zóny už. Z urbaní zóny. Jdu, jdu. Ryan, do auta, vydrž. Idem, len ho idem odparku. Stoj, buď to mám v tě. Ale Ryan, to? On ide preč. Kam preč? Počkej na mě, počkej, už jdu. No tak ale pojď tě, chlapci. A já idem, Ryan. Au. Dobrý. Sorry. Hej, abaka. Stoj! Ale však já za to nemůžem, já jdem do středu. Můžu řídit, nebo, okej. Okay. Kámo, pojď. Máš vodiček, ale? Já řídím. No, naskoč. Takhle, no, a jenom. Kudy mám větu a tady voda. Tak já jsem to rovno do středu. To spěchý. Jo. Kam jdeme, abo jde z parky. Na fajty, ne? Tam je vlastně, dobře. Jedem. Potřebuju všechny bendy. Ty vole. Yes, já vím.
plicat. Kámo, proč tu skáčem je vodě, když je tu zem? On úplně zdrá. Ty kakas. Drho. Matka, kakas, patu. Patu, patu. Načal jsi, ne? Kámo, kde jsi? Tu, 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 tu. Pod mostem, hej, hej. Čauko. Jej! Pokaz, nice. Kolik máš damage a pokaz? Ještě 30 potřebujem. Jenom 30? Hej. Tak dobrý. Vyhrali se, vyhrali se. No, to je vyhráno, to je jasný. Ale, tak umrám. Tak jsme štíli a tak to dáme. Ty krásu. Oni jsou tam hore, kámo. Stop. Kde? Tam, jo. Musí tam být, kámo. Asi jo, ono. Jdeme tam. Jsi viděl kroky, ne? Ne. Taky nevidím. Není. To budou někde, nejsou v Rusko. Nevím, kde jsou, nevidím, ne. A to jsou rychlí, já jsem to. No tak, tam. Jsou, jo? Ne, já. Zostan tu, ne, dojdu sem. Já jsem tady nevěděl, já jsem. Já nevidím chyba. A co já joinul? No to je. To kde jsou? Hap. Kde jsou co? Teraz vývol. David? Ne, netreba mi. Já mám radšej frenzinku. Jsem zabil ještě jeden, ne? Kde? Dva? Však jsme čtyři a jeden. Ještě jeden by mohl být. Matika, matika. Kde je? No dobra, kde je? Jo! 303! Paráda! Paráda. Kámo, že mini quest, slajduj tu 100 metrov. To je, jak si tu mám oné. Gatěš ukaz. To je lehký quest docela. Slajdování, to už mám splněný. Kámo, normálně. Okej, to máme. Máš tam jednu pro mě? Čo? Spadne dvě. Pojď. Mytiku, pokaz. Já, mytiky nie. Ale oné jsou tu, džuj se. To je tady, hele, hele. Já můžem dát toto minička. A to mám. To mám, tak va, jo, tak dobrý, já se vezmu. Máme. Ale zase, koukej. Já musím toto spravit ještě. Ok, jo, mini quest hotový. A teraz... Jo, vidím. Teraz čo? Potřebujem no. Oné šildy, máš šildy? Nemám zrovna. Lebo potřebujem mám další mini quest, 150 metrov, plné zdravie a plné šildy. To čo sa mi tak seká? No ja. Ty strila vola to? No. No, som ja. Fajtujem. A pak kás. No. Co říkáš na můj skin? Nádhera. Ten máš vola jako divnou modrou tvár. Vidím, že nekazíš party. Kámo, potrebujem oné šilty plné. Nějaký docela, no. A jak dropit? Dobrý. Taky nemám šily, no. Ale já to s tím mám zprat, aby se mohl splnit. Máte je mohl do snipy zase? Na. Koho? A s nipo bys mi mohl dát, čověče. No. No.
Já zalenu do popolnice, víš co, než abych vzal SMG. Jak jinak. Ty jsi šel ten drop, jo, nebo co? Hej, hej. Tady zase květáčík. Já už jsem nebyl, čiže. Kámo, tak nenasere tě, najdeš shield a nemáš plné zdraví, já to kašlím toto. Ty kokos. Toto je najhorší lokalita, kde jsme teraz. Najhorší. Jo, jo, jo. To mi nelíbí, no. Kámo, to strašný tím, loot. To s tím. Tak jak jste daleko? Já do pomosti tady, to je lepší. To máte další. Vezmeme Jack Splashe. A kde jste vy zas? Oni jsou tam dole, ti marknu, hala. Vidíš? Červený. A je to dostal. Proč my jdeme po vlastně? No, je to rychlejší. Ale kroky, pojď mu dát. Tak to není damage. Počkej, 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 počkej. Je. Yeah. Mne úplně poznáme, hala. A dostal. Máš to? Máš splněný ten quest? Yep. Nice. A čel mi vyskočil další. No. Já jsem smu. Máte, Ema? Nemám. Minecraft, nemotaj se tu prede mi, že len se odzáš. Sorry. Trošku se to laguje, veď? No, neklam. Hraje, ty máš? Dostaj ty, Ema. Ale ani jeden shield zbytečný nemáte? To je zrovna ne, kámo. Vybaním tři malé za jeden velký. Je to víš, že bych tě dal na splněný quest, ale nemám. Pohle, tady jsou polberky u mě. Tyhle ty. Kde jsi? Pojď sem. No, konečně. Díky. Nice. Kámo, ty joj. Plněnej quest. Tam jsou ty. Kde? Kde? Tu máte. Tam. Ho nevidím. Jo. Vychádzajú. Ale nič nemám na ďalku. Som za tebou, Ryan. OK. Dead. Fajn, ďalší quest splnený, paráda. Parádička. Mám tiež malé môj. Dát. Na runu. To jako teraz za tu botu motaj okolo mostov, však nech si vyberu voláku trasu. Jeď tam. Ještě benzínek, jo? Já. Jakože všiml jsem se, viď? Ryan, furt jsem za tebu, furt jsem za tebu. Ok. Já jsem tak aj zostavil, lebo... Se snažím za vámi. Tak ne, kde jsou ďalší? Jedna ňa, jedna ňa. Poď, kde jsi tu? Kámo, nič zabité. Kde? Ďalší? Kde? Já mu nic normálně nemám. Kdo mi vyhrál? Ty vole. Pěkné. No vyžral. Už máte Eva do sniper.
hrozná, vybírejte se. Kámo, to je spolupráca, pojď na mě 40. To jsem gečka tu máš. Ber. Chalani, dost jste stělili snipu, tu máte. Potkal. Zora, zora. Je tam. Stop, loka. Trošku. Tak, buduje, ne? Dobre, dek. Dostal. Na bojde SMG. Ne, já potřebuji ARka. To potřebuji, já mám strašně mega. A ty máš do snipy? Nemám, kámo. Já potřebujem do SMGčka. Kúpim. Máme 13 kg, ja si doma pokážu. Už netreba, vymenil som si zbraň. Nepotrebujem, díky. Ty vole, no, na takovou dálku. Vidíš to? Na 185 metrů. Pekne. Ty máš ten movement, ty vole. Airbending. Já vím. Zero buildy. A jo? Ano, zero buildy. Čo ste čakali? Ja tak ja už buildovať chcem. Buildovať to bolo docela easy. A ono to je obe dva lehký. Áno, keď tam víš hrať a keď vystávať, ja stávať neví. Je krása, toto víš hrať od mňa. Kam dám? Ja, že to je typek a to sú rybičky. Co mi nepřečetl ten kill, jak jsem dal snipe? Kde, ale? No, já bych se věc. Divný. A tu je, tu je, tu je, tu je. Prodělej. Kámo, to všechno to. Kámo, toto je už asi pjaté, toto jisté SMG, co jsem našel. To je blázen. Ještě 4 týmy by tu mali být, ale kde jsou? 6 týmů je. Jak 6 týmů? Dej M-ko. Dej M-ko a tam můžu všechno. 4, 8, 12. No, nevím, nevychází to nám. Jej! A velká se. To je cesta malá, ano. Jak si nás byl? Kde jsou lidi a tyhle to nějaký papík? Najít lidičky. Kde jsou? No tady to je právní normálně ta mapa. Já, došel mi benzín. Taxi! Taxi! Došel mi benzín, taxi! Za 500, za 500. Kam to bude? Kočero, sirkamo! Ne, tamhle jsou, jdem tam. Tam jsou týmci. Tu jsou. Ještě. Tam jsou taky, pod se mnou baka. Tady budou dole. Jo, pozor. Tak, tu, tu, tu. Dead. Kámo, tak tam vytíkají úplně na dvě věci. Je dole? Ještě jeden tu je. No pojď.
fú. Dá si ho raň. Airbending, airbending. Paradička. Další? Ještě kdo jsou ty? Fotka. Jau. Prostě ti to nic nepozvolá. Kámo, to se řeší granát, se řeší celou žunku. Pojď, pojď, pojď. Dobrá, další level. Oni mají, to si se pozměrálo za kopcem. Jdu tu asi. Hej, oni jdu tu. Smerom tu. Kam šli? Kam však, já nic normálně nemám. Dobrý. Abaka, tam si něco dobrý z toho. To tu airbending si dobrý. A to můžeš... Abaka, to zabem. Však, ale kde si? To je na tom medaile. Jo, to nestím, to jsem mal teraz. Ale máme tu oné. Ale on je Ryana. Pojďte tu, chybci. Já jdu. Tam si chybci. Tak jdeme nebo co? Tak tě ho vidím, no. Tady je moc, ale. Jez mi to. No. Pěkně. Já jsem dead, vole. Tam je moc lidí. Ty kráso. 9 HP! To je konec. 9 HP! To je konec, já se vrátím hned. Ajaja. Aj pozdě play nejde, volado. Fuuu. Já jdem k rebootu, já jdem k rebootu. Žeš? Kámo, jsem rád, že má nedorazil. Nemal jsme na ně zjistit. Ale keby jsem jeden čudný mísl, keby jsem pošel trošičku doprava do sáperku, to by to byla pěkná, krásná hitka. Jsi zabojil. Ještě žijete? Jo. Aj vidím. Jo? Oni jsou tady! No tak to je konec. Já. Tak kde jsi ty zase? Já tu jsem. No já jsem dead, vole, jsi úplně někde jinde. A nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam. Nechoď tam, prej, oni ho pomě. Jo, určitě. Tady je úplně milion lidí. Já nevím, kam mám jít. Ty vole! No, do ryčí. To je, ale mě máš 15 kg, ty vole. Fú, tak já jsem dead. Asi. To je hrozný ta voda, to je hrozná zbraň. Mám rybu buď? Zkus to. No, počkej. Co on je? Stíháš? No. Tady ve fencingu. Máme zvyklý pohodička. Má rychlo, no. Kam mám letět pro lout, ale. Já nevím kam pro lout. Či tam, kde jsem stechl, kde to je? Jo, tady. Všetci traje to viděli. Jo. Já je vidím. To dá. Nice. Aha, on neměl moji kartu. GG. Tak lebo toto, oni jsou tam. Tak mi vem tu kartu. Je to skápa, zvládě, vidíte. Právě mi vzal už. Je tam ještě blízko reboot volade? Asi ne.
A ten zase ani nevyhrát. Používat nebude farbami, co má tak nebaví. Hej, to jsou tak zasraný mytiky. Abakas, to je fakt mytiky, hrozný. Kámo. Já jsem ti hovoril. Že to daj pryč, Abakas. To je fakt honus. Takže budeme jenom my dva, no, ale jsme bez lootu. No snad je ono, oni už budou po nás. Teď víš, že jsme rebootli, teda ty mě, no, takže já nevím kam, co teď. Ale já se bez boja nezdám. A to s námi, no. A oni budou mít ty mytiky. Tu jsou nějak Jona, a Jona je tu. Máme tam nechod po fajtu. Ještě. Oh shit, já uvidím. Na undekem je. Kde jsi? Tady. Abakas, máš a kefy. Idem. Tam. Já potřebuji pro ten loot, oni mě viděj. Vnútri sú oné, čestka je tam aj. Ty už mě šílej. No. Na kopci. To nedám, kámo. Já nemám ani nábor. Totálně vedě hrať. Na kopci sú. Ty vole, jako se nedá. To by som bol strašně zvedavý. No nevadí, druhý jsme skončili, pohoda. A baka, skoro to urobí jakého? Čo to? Co ty chce robiť? A tyto questy absolutně ne. To už lepšie questy boli oné. Midasové. To je ono. A já jsem jeden až tak, já questy nerobím, já nečím. Ale keď robíš questy, tak ti idú na levely rýchlejšie, veš? Nič. Akože ja nerobím questy, ja mám väčšie levely. Ja questy robím, ľubím robiť, lebo to je... Pod za mnou, Petrax, Petrax. To je... Abakas, poďte za mnou, poďte za mnou, poďte za mnou. Obohatý. Idem za vami. GG. Kde si? Tady sú lidi. Ľudia môžu byť, keď ja nič nemám. On chce teamovať, on chcel teamovať. Kámo, keď nebudeš pri sebe nič mať, tak ma naserš. On chcel teamovať, kámo. Jasne, že pri sebe nič nemá. Pomoc. Nice. Let's go, my man. Bakas, dík. Come on, come on, come on. Kde si jí? Krič. Aj. Kámo, já nevím. Ale ten týpek, on chce týmovat. Jo, no, ale dostal to tady. To bombu, kámo. Týpek, ale nechci sniper. Opiky, opiky. Aha, tam je čestka, tam idem. A tam je aj bot, idem kšeftovat. Ty stream sniper tam mi daj request. O, prečo ne, ja tam ten... Asi. Čo mi dáš? Ty ide se mnou, kámo. Ten sa nedá ukecať. Abakas. Tu som. Kde beháte, hej? Je, to je moje. Daj mi to naspäť. Daj mi to naspäť. Daj mi to naspäť. Daj mi to naspäť. A nebudeš vyžírat kde? Jo? Ano, ano. A to stále byli čo? Já nemám, kámo, já potřebuji náboje. Ani já nemám moc. Do čeho? Já vím. No do všeho, kámo, musím se nalutit. Ja dočkaj, ja mám tunu, čo to má zničiť? Jo. Áno. Čo mám?
Kto to? Aj? Jau. Nie, musím vás toho zničiť. Kde až ten kamen dole? Pozor! Koľko ich je? Teď si mi malem zabil. A? To je sranda toto. Ne, to som nechcel. Mina bez ní. Ne, to som nechcel, to som nechcel. Stále puma, on má stále. No, to je sice hezky, ale... Já nemám... Jo, mám už do šetrony, nice. Hej, zablesknu se na stejno. Pojďte mi pomoct někdo. A už zablesknu, dobra. Ty kokos, na stejno normálně. A keď se darí, tak se darí, no čo už. Ale dobrý, on vtipl. A to možná bar čo zničiť, alebo? Aj, to možná bar čo zničiť. Chlapci, sorry, že sa vám nevenujem, ale plným quest teraz. Pohoda. Vidička. Aj, dáva to ty koksa, no by to malo robiť rýchlejší. Na také AR-ko potrebujem občo. To máš. Či je SMG-čko, sorry. Ty koksa, ešte len 15 mám. Dávať vačí demič. A to jeden typ nemá na hlasa? Neeeeee, si mu to pokazujú. Doplní ten quest, nebo? Ešte mi chýba 35. Dáš na tamto. Hej! Odskal! Pohľadal si mu na pekne. Amo. Abakáš. To je za tý kurú. Ty som doľava. Doľava sa chytá. Abakáš. No! Za tebou. Kámo, toto jak robíte na tých slepkách? Ja som si to minulé vyskúšal, nie podľa kde dostanú. Musíš zobrať do ruky. Musíš vyskúšať. Chydiť, ale musíš chydiť. Za F-ko. Ja skype trak. Tak kde jsou lidi, co? Lidi, nech jsou za to tam, kde jsou, já robím quest. Hledám lidičky naše. Kámo, ještě dvakrát. To ještě dvakrát. Ještě dvakrát musím udělit do té stěny. Počkej, David. Robím quest, kde rob teraz. Ano. Pes! No. Do něho daj! Nemám kura! Mám to. Mám to. Dobre. Mamomu.
Nevím, kde jsou lidi. O tu. Dobrý čistý. No, to je ještě. Tak jsem přišel do briefing. Chlapci, máme tu volat než ještě do briefing? Jsem tu. A tu. Bountina, dávaj. No. Já bych šel tu medaile, pojďte tu medaile. David, vážně? Chceš to? Tak ale tu je slepku naháňat teraz, ne? Chceš slepku? No. Tu ber! Počkej, kašli na to vložím. Ber, rychlo teraz! Už hraje dobrá písnička na 100 Petra. Super to! No. A čo s ním učím? Ale nemáš, ne šprintuj. Poďte, jedem, tak si čeká. Dobre. Jdem na medailu. Počkaj, vyčokujem krasu. Taxi! Jo. No wow, jaký dobrý taxi. A jem taxi. A tu ďalší taxi. Sme tu všetci. No jedem. Jedem! Ano, jdeme! Kámo, tak ti dostali no, dobrý rek. Dáme dole. Kámeň! Bombarda. Nemal nic, jenom bych jel. Aha. To je prdele. Dobr. A já mám heal. Vůbec nejde. Nejde, ale šupu, máš zase takový. Na hrvou arkovaru. Počkej, tak se healujem. Hlava. Díky. Počkej, já healujem. Já musím všechno přenabíjet, to je hrozný. Karda. Chceš vzít tu nabíječku? Teda co? Tu kartu? Daju tam něco. Tu kartu. Mohl bys tam, no? Nebo? Já ji nemám. No, tak já ji tam dám, no. Čuva, Minecraft, a ty kde letíš, prosím tě? Jste štrýlec? Dead. Tady jsou boti nějaký. Dobra, už jdem dolami. Kamej. To jsou hráči tam. Napravo. Hlava. To kolik má AP? Možná vás byla zůstá. Kámo, tu zase je vůlek veľa. Boti. Ale korunkář. Možem? Ach, já už mám, já už mám. Water baby! Mati, jak to... To bude používat. Jau, jak se trefil. Kámo! Mám jedno. Pomoc. Pomáhá, pomáhá. Tak řekte. Dělej, Davy si. Dobrá. Idem, idem, idem. Pomoc. Žijete? Dobré. Počkaj, počkaj. Můžeš, teď nevidí. Tu buď, tu buď, tu buď. Au. Tu buď,
Odkal. Prošli bomba. Rychle, rychle. Petrák. Volá to tu snajpuje. Dobrý, já potřebuji rychle metky, ale. Jak nic nedám. Já mám big shield. Kde? 116. Ahahaha, tam má ti špína. Kur tam je, ale někde. Sajti, sajti. Pod sajti. No, s ohňom, já s kameňom. Docela je dobrý, pozor, jo. Vlastně, co to furt potvrdzuje? Stoka, stoka. Zdíšte kameň. Zdíšte ten kameň, strávajte po kameni. Strávajte po kameni. Stoka. Odkal. On učeká. Dead! Vzduchu! Dostal vzduchu, snipe. Někdo furt snipí. Kdo mám sniperku? Já mám sniper. Ty už ji mám. Stoka. A to je to. Můžeme dajlon? Prosím. Já bych chtěl taky jeden. Ten dešovací. Máte vy starosti, já potřebujem lekárničku. Jeden. Na strome je, na strome je. U mě. Ale pojedeme prosím do pědu, jako. Tu máte živý, abaka. No, počkaj, nestíhám na všetky strany. Môžem? Môžem? Môžem to medailon? Zabrav si ho. Abaka, ešte tu máš jeden. To máte ešte. Takže ja, to je dobrý. Toto vyhráme, keby sa mám poskladať. No dúfam. Ne asi. Jdu do zóny, pojďte do zóny. A ja, ja. Nezóna. Díky. Zrakuva za metkytu. Nice. Hello. Já jdeme mimo zónu zase. Jeden dead. Lock. To samý. A to jsou botovia. Dobre, to jsme vyhrali. No určitě jsme to vyhrali. Vlastně ty. Ty kokos. No jedna. Jedna dostala. To může bejt, ale co? Hodin si kameňo. Já bych... Já bych mu dal pickax. Kameň. A já věřím? Zjadom. Co? Já, že toto je a to si ty? Ne, chudák. On sa tu motká. To moc velká zóna na toto. Ja, ja. Nemůže bejt, vole, cápek. Já pometám, ne? A ne, a kopec, no. Tu je neposlělal. Jsem vzdal? Ne, vzdal jsem. Ty vole, ne. Si robí prděl. Já jsem vzdělá. To je jedno. Nevím, kde je, vole. To je divný. A dneska peněl zónu. Hm.
Může být, co? Ti robí prděl, ne? Kamo, mám ho. Našel si ho? Ajajajajaj. Paráda. Mám 6. Je to tam!